Volden a neb život v lesích. Tak zní název čerby na pokračování, jejíž autorem je Henry David Thoreau. V režii Josefa červinky účinkuje Ladislav Mrkvička. nepopsatelná nevinnost a dobročinnost přírody, slunce, větru a deště, léta i zimy, ta si může dovolit překypující zdraví a neutuchající veselí. A jaký soucit má s člověkem? Jestliže kohokoliv na světě přepadne spravedlivý smutek, příroda k tomu nezůstává lhostejná. Jas slunce povadne, větry vzdychají lidskými steny, z oblaků prší slzy, stromy prolévají listí a vrchol léta se odívá do smutku. Henry David Thoreau měl bytostný vztah k přírodě. Jeho životní orientace spjatá tak úzce právě s přírodou má kořeny u Thoreauva učitele a přítele, nejvýznamnějšího amerického filozofa minulého století, Ralfa Waldo Emersona. Jehož knížka Příroda z roku 1836, a pak vznik Transcendentálního klubu v Konkordu, znamenali počátek celého myšlenkového hnutí zvaného transcendentalismus. A právě Torou volden a nebo život v lesích je jakousi čítankou transcendentalistů. Všechny knihy, které Torou publikoval, se týkají člověka v přírodě. Nenáhodou náhodou se ekologické hnutí s takovou vervou prosazuje právě ve Spojených státech, a ne nadarmo se mnozí ekologové až do dnešních dnů stále odvolávají na Toroa a jeho dílo. To jsem knihy nečetl. Okopával jsem Bobby. Bá často jsem dělal ještě něco lepšího. Stávalo se, že jsem nedokázal obětovat svěží pel přítomného okamžiku jakékoliv práci, ať práci mozku nebo rukou. Dopřávám rád široký prostor svému životu. Někdy za letního jitra jsem po obvyklé koupeli usedal na prosluněný práh svých dveří a zůstával tu od až do poledne pohroužen v snění mezi sosnami, ořechovci a škumpami, v nerušené samotě a tichu, zatímco ptáci kolem zpívali nebo nehlučně poletovali podobně, dokud mě slunce dopadající do mého západního okna nebo hrkot nějakého vozu na vzdálené silnici neupozornil, jak plyne čas. V takových prodlevách jsem vnitřně rostl jako zrno v noci. A byly to chvíle blahodárnější, než by byla jakákoliv práce tělesná. Nebyl to čas, o nějž jsem ošedil svůj život. Nýbrž čas tolik přesahující můj vyměřený příděl. Uskutečňoval jsem to, co orientálci míní pod pojmem kontemplace a záměrné zahálky. Většinou jsem si ani nevšímal, jak ubíhají hodiny. Dne přibývalo, jako kdyby si chtěl posvítit na kus mé práce. Bylo ráno a hle najednou je tu večer a nikde nic uděláno, co by stálo za zmínku. Místo, abych si prospěvoval jako ptáci, mlčky jsem se usmíval na své nekončící nenadálé štěstí. Tak jako vrabec sedící na ořešovci před mými dveřmi čím čaroval svou písničku, Vydával jsem i já cosi jako zdušený chychot či trilek, který k němu z mého hnízda doléhal. Mé dny nebyly dny týdne nesoucí jména ještě z dávných pohanských dob. Nic je netříštilo do hodin, nenahlodávalo je žádné odtíkávání chronometru. Žil jsem jako brazilští indiáni kmene Pury, o kterých se říká, že pro včerejšek, dnešek a zítřek mají jen jedno slovo a jeho odlišný význam vyjadřují tak, že pro včerejšek ukáží dozadu, pro zítřek dopředu a pro současný den vzhůru. Mým spoluobčanům se to nepochybně jevilo jako čiré lenošení. Avšak kdyby mě podle svého měřítka posuzovali ptáci a květiny, jistě bych v této zkoušce obstál. Podnět k svému počínání si musí člověk najít sám v sobě. Tak je to a ne jinak. Skutečný, přirozený den je velmi klidný a sotva bude člověku vytýkat jeho netečnost. Při způsobu života, jaký jsem vedl, měl jsem proti těm, kteří se po zábavě museli ohlížet mimo domov, ve společnosti nebo v divadle, aspoň tu výhodu, že se mi sám život stal zábavou a ani na okamžik mi nezevšedněl. Bylo to drama o mnoha výjevech a vůbec nekončilo. Kdybychom stále nacházeli nějakou obživu a uspůsobovali svůj život v souladu s posledními opravdu hodnotnými poznatky, nemuseli bychom si naříkat na nudu. Stačí sledovat bedlivě své přirozené vlohy. Ty vám co chvíli otevřou nové obzory. Domácí práce byly pro mě příjemným oddechem. Když jsem měl špinavou podlahu, přivstal jsem si, vytáhal na trávník před domem veškerý nábytek, postel se vším šudy na jednu hromadu, pocákal podlahu vodou a posypal ji bílým pískem z rybníka a pak ji pometlem náležitě do běla vydrhl. A než vesničané dosnídali, raní slunce mi dům natolik vysušilo, že jsem se do něj mohl znovu nastěhovat. A tak jsem téměř vůbec nemusel přerušit své meditace. Stálo za to pozorovat, jak na ty věci svítí slunce a poslouchat, jak je ovývá svěží větřík. I tak důvěrně známé předměty vypadají v plenéru mnohem zajímavější než v domě. Na nejbližší větvi sedí pták. Pod stolem roste rozchodník a úponky ostruženíku se vinou kolem jeho noh. Sosnové šišky, ostnaté kaštany, jahodové listy leží roztroušeny všude dokola. Až mi to připadalo, jako kdyby se tvary toho všeho přenesly tímhle způsobem na náš nábytek, na stoly, židle a postele. Prostě proto, že kdysi stály mezi nimi. Jak tak sedím za letního dne u okna, krouží nad mou mítinou jestřáby. Doupňáci, kteří po dvou, po třech střelbytě křižují můj výhled, nebo neklidně posedají na větvích vejmutovky za domem, ozvučují v úkolní vzduch. Orlovec říční rozčeří zrcadlovou hladinu rybníka a vynáší si ulovenou rybu. Norek se vyplíží z bažiny před mými dveřmi a uchvátí při břehu žábu. Ostřice se prohýbá pod tíhou rákosníčků, jež sem tam poletují. A v poslední půlhodině jsem zaslechl rachot železničních vozů, tu doznívající, tu zase oživující, jako třepot vyplašené koroptve. To odvážejí cestující z Bostonu na venkov. Fitchburgská dráha se dotýká rybníka asi 500 jardů od místa, kde jsem se usadil. Obyčejně chodím do městečka podél jejího náspu. A tahle linka mě vlastně spojuje se společností lidí. Železničáři z nákladních vlaků, kteří jezdí po celé délce trati, mě kinou jako starému známému. Tak často mě míjejí a zřejmě nemají také za zaměstnance. A to taky jsem. I já bych byl rád železničním zprávkařem někde na okružní dráze země koule. Hvist lokomotivy proniká mými lesy v létě, v zimě, jako skřek je střába plachtícího nad dvorem některého farmáře a hlásí mi, že se mnoho nedočkavých městských kupců blíží k obvodu města anebo z opačné strany podnikaví venkovští trhovci. Jakmile se jeden druhému objeví na obzoru, začnou na sebe výhružně řvát, aby ten druhý uhnul z cesty, což někdy doléhá i za hranice dvou měst. Tady máš své koloniální zboží venkové. Tady máš svůj denní proviant, krajánku. S takovouhle bytelnou, neotesanou zdvořilostí nabízí venkov městu křeslo. Všechny stráně s indiánskými porůvkami se orvou, všechny klikvové louky se schrabou do města. Nahoru přichází bavlna, dolů jdou tkaniny. Nahoru přichází hedvábí, dolů jde vlna. Nahoru přicházejí knihy, ale dolů jde intelekt, který je píše. Když se zahledím na parní stroj se šňůrou vozů za sebou, jak se rozjíždí s planetární hybností, či spíše jako kometa neboť pozorovatel nevýzda stroje jedoucí takovou rychlostí a takovým směrem ještě někdy zavítá do této soustavy, neboť jeho oběžná dráha se nezdá návratně zakřivená s chocholem páry vlajícím za ním jako praporec v zlatavých a stříbřitých kotoučích, ne nepodobných péřovým obláčkům, jež vysoko na nebi rozprostírají svou průzračnou hmotu k slunci, jako kdyby tento rozjetý polobůh, tento podmanitel mraků, chtěl co chvíli uchvátit večerní červánky jako vlečku k svému rouchu. Když slyším toho železného oře, jak se ozvěna jeho hromového supání rozléhá po okolních kopcích, jak dusot jeho kopyt otřásá zemí, jak jeho nozdry vydechují oheň a dým, jak jeho okřídleného koně či ohněvého draka si vymyslí nová mytologie, to věru nevím. Tu se mi zdá, že teprve nyní se na zemi objevilo pokolení, které je hodno ji obývat. Kdyby jen všechno bylo tak, jak se to zdá, a lidé si podmanili živly, aby sloužili ušlechtilým cílům. Kdyby oblak, který se vznáší nad parním strojem, byl zbroceným dechem hrdinských skutků, anebo tak blahodárným mrakem, jaký pluje nad farmářovými poli, pak by živly i sama příroda vlídně provázely lidi na jejich poutích a byli jim ochránci. Vyhlížím raní vlak, až bude projíždět, se stejným pocitem, s jakým sleduje východ slunce, který není o nic pravidelnější. Jeho kouřová vlečka, táhnoucí se daleko za ním a směřující výš a výš až někam k nebi, zatímco jeho vagony směřují do Bostnu, zastře mi na chvilku slunce a zastíníme vzdálené pole a vláček tulící se k zemi je vedle této nebeské vlečky pouhým hrotem kopí štolba železného oře si dnešního zimního rána přivstal, kde si uprostřed hor už za svitu hvězd, aby nakrmil a zapřáhl svého komoně. Také oheň byl zažehnut tak časně, aby do něho vdechl živoucí žár a vypustil ho na cestu. Kdyby jen všechno probíhalo tak prostince, jak časně to začíná. Celý den pádí ohnivý oškrajem a zastavuje se jen, aby si jeho pán odpočinul. Jeho dusot a vzdorný supot mě budívá o půlnoci, kdy v nějaké odlehlé lesní strži čelí živlům zajetí ledu a sněhu. A teprve s jítřní hvězdou dorazí do své stáje, aby se bez oddechu a spánku znovu vydal na cestu. Daleko za hranicemi měst, pustými lesy, kam kdysi za dne zabloudil jen lovec, teď v nejtemnější noci sviští tyto zářivé salonky, jejichž osazenstvo si vůbec nic neuvědomuje. Tu zastaví na nějakém skvěle osvětleném nádraží většího či menšího města, kde se to hemží samým panstvem. Hned na to někde uprostřed bažin, jako je Dismal Swamp, kde vyplaší jen sovy a lišky. Odjezdy a příjezdy vlaků jsou dnes pro zdejší obce vrcholnými předěly dne. Přijíždějí a odjíždějí tak pravidelně a přesně a jejich hvist je slyšet tak daleko, že si farmáři podle nich nařizují hodinky. A tak jediná dobře vedená instituce ovládá chod celého kraje. Nejsou lidé o něco dochvilnější od té doby, co byla vynalezena železnice? Přiznávám, že si nedělám zamák naděje, že se pravá povaha člověka, jak jsem ji prakticky poznal, nedá zastávajících podmínek změnit ať k lepšímu nebo k horšímu. Jak říkají orientálci, psí ocas smůžeš nahřívat, mačkat, bůh ví, jak podvazovat, on si i po dvanácti letech práce na něm vynaložené stejně uchová svůj přirozený tvar. Jediný účinný lék na takovou zatvrzelost, jakou se tyhle ohony vyznačují, je vyrábět z nich klich, což se s nimi tuším obyčejně děje. To se pak ani nehnou, drží znamenitě. Tady se veze obrovský sud sirupu nebo brandy určený Johnu Smithovi z Cuttingsville. Jakému si obchodníkovi v zelených horách, jak se říká Vermontu, který dováží zboží pro farmáře poblíž svého podniku. A snad právě teď stojí nad padacími dveřmi svého skladiště a přemýšlí, jaký náklad dovezli naposled lodě a jak to případně ovlivní jeho ceny. A zároveň vykládá svým zákazníkům, jak jim to dnes ráno ohlašoval už dvacetkrát, že s příštím vlakem čeká něco v skutku prvotřídního. Aspoň to už inzeroval v Cuttingsvilleských Timesech. Zatímco tyto věci směřují vzhůru, jiné věci se vezou dolů k moři. Upozorněn ostrým svistem vzhlédnu od své knihy a spatřím mohutnou sosnu poraženou daleko v severních kopcích, která se přehoupla přes Vermont a Connecticut a jako šíp v deseti minutách prolétla městem, takže jí sotva jiné oko uvidělo. Ale pozor, tady přijíždí dobytčí vlak a v něm dobytek z nesčetných strání, přenosné ovčí košáry, chlévy, kravíny v povětří, honáci se svými holemi, pasáčci uprostřed svých stát, všecko, kromě horských pastvin, vířící kolem jako listí hnané z hor zářivou vychřicí. Vzduchem se nese bečení telat a ovcí a lomozné strkání skotu, jako kdyby tudy táhlo celé pastýřské údolí. Teď, když všechny ty vagóny přejeli a celý nepokojný svět s nimi a ryby v rybnice už nepocičují jejich dunění, jsem osamělejší než kdy předtím. Pozbývající hodiny dlouhého odpoledne mě z mého rozjímání vytrhuje občas snad jen slabé hrčení kočáru či fúry na vzdálené silnici. Někdy o nedělích za příznivého větru jsem slýchal zvony. Zvon Lincolnský, Ektonský, Bedfordský nebo Konkordský. Křehkou, líbeznou, skoro bych řekl přírodní melodii, jakou se věru sluší vnášet do pustiny. Tento zvuk, zaznívající z dostatečné dálky přes lesy, přechází v jakýsi chvějivý šum, jako kdyby borové jehlice na obzoru byly strunami harfy, která jej rozvlnila. Všechen zvuk, slyšený z co možná největší vzdálenosti, vzbuzuje v nás jeden a týž dojem, jaké si chvění univerzální liry. Právě tak jako vzdálený hřeben hor upoutává náš zrak svým blankitným nádechem, jimž ho prosicuje okolní ovzduší. Tehdy ke mně doléhala melodie, kterou rozezvučil sám vzduch a která v lesích rozmlouvala s každým lístečkem a jehličkou. Onen úryvek zvuku, kterého se zmocnili živly a obměněný ozvěnou jej přenášeli z údolí do údolí. Ozvěna je do jisté míry svébytným zvukem a v tom je její čaromoc a půvab. Není jen zvukem, který opakuje to, co je hodno opakovat po zvonu, ale je to tak trochu i hlas lesa. Táž prostinká slova a tóny, jaké vyluzuje lesní víla. Jednou k večeru se odkud si zalesy libě a melodicky ozvalo vzdálené bučení krávy. A já jsem mě zprvu milně pokládal za hlasy jisté skupinky potulných pěvců, kteří mě předčasem poctili s Renádou a kteří teď patrně bloudí buhví, kde za horami. Záhy mě však nepříjemně rozčarovalo, když se zvuky protáhly do přízemních a přirozených tónů krávy. Nemíním se těm mladíkům nějak posmívat spíš vyslovit uznání jejich zpěvu, když tvrdím, že jsem shledal jistou příbuznost s koncertováním té krávy a že konec konců v obojím jadrně promlouvala příroda. Jednu dobu v létě z pravidla o půl sedmé, když přejel večerní vlak, Spívali lelkové asi půl hodinky své nešpory, usazení na parzezu před mými dveřmi nebo na slemenu srubu. Večer co večer se dávali do zpěvu jako podle hodinek v rozmezí pěti minut příslušného času určovaného západem slunce. Spívali s přestávkami celou noc a byli stejně muzikální před svítáním i za svítání. Když ostatní ptáci utichnou, začnou koncertovat síčkové jako smuteční plačky s jejich věčným kvílením. Jejich ponuré houkání by se dobře výjímalo v některé Ben Jonsonově tragédii. Moudré půlnoční babizny. Žádné poctivé kuvíkání, žádné zdušené poetické úhů, nýbrž žerty stranou truchlivý pohřební žalospěv, vzájemné utěšování milenců sebevrahů, kteří si v pekelných hájích připomínají strázně a rozkoše nadpozemské lásky. Přesto naslouchám rád jejich nářku, jejich žalostným responzorím, trilkům ozvučujícím lesní krajinu a připomínajícím mi někdy hudbu a zpěvavé ptáky. Jakoby to byla Temná a kormutlivá stránka hudby. Lítostné žaly a vzdechy, které touží být vyspívány. Jsou to přízraky. Uboje přízraky a trudné přeptuchy padlých duší, které kdysi v lidské podobě náměsíčně chodily po zemi a páchali temné skutky, a teď se ze svých hříchů lkavými zpěvy či néniemi v místech svého provinění kají. Dávají mi nově vnímat rozmanitost a obsáhlost té přírody, která je naším společným domovem. Kéž bych se byl nikdy nenarodil, vzdychá jeden hlas na této straně rybníka, a v nepokojném zoufalství zakrouží na nějaký nový řad ve větvích šedého dubu. A znovu. Keš jsem se nikdy nenarodil, opakuje jiný na vzdálenějším konci s třaslavou procítěností, a nenarodil se ozve skomíravě z dalekého Lincolnského lesa. Také mě poctila svou skuhravou srenádou Sova Pálená. Zblízka ve vás může vzbudit představu toho nejtruchlivějšího zvuku v přírodě jako kdyby jim chtěla ve svém chóru vrít trvale domysly nesmazatelný tón agonických stenů lidské bytosti. Co si ubohého, ochablého, co ještě zbylo ze smrtelníka, který se vzdal vší naděje a vyje jako zvíře? A přece ještě po lidsku vzliká, vcháze je do šerého údolí, co si zošklivěného ještě jakousi klokotavou melodičností. Nedá mi to a sám zkouším napodobit ten zvuk guturálními hláskami. Výraz mysli, která v sobě umrtvila vše zdravé a smělé a přetrvává už jen v rozplizlém hnilobném stavu. Připomínalo mi to velkodlaky a idioty a skřeky šílenců. Ale teď odpovídá jedna z dalekého lesa tóny, které vzdálenost opravdu zmelodizovala. Huhu, chrý, huhu. A většinou to ve mně opravdu vyvolávalo jen příjemné představy, ať jsem jim naslouchal ve dne nebo v noci, v létě nebo v zimě. Nemohu si vynachválit, že existují sovy. Ať jen houkají ty své přiboudlé, šílené skřeky. Je to zvuk obdivu hodně ladící s močály a příšeřím lesů, které žádný den nezjasní, vybavující představu nekonečné, zanedbané divočiny, kam lidská noha nevkročila zahmotňují tísnivý soumrak a zmarněné myšlenky, kterým se nikdo nevyhne. Celý den svítilo slunce na hladinu nějaké rozbujelé bažiny, kde stojí sivý smrk, ověšený lišeníkovými vousy, nad ní krouží luňáci v barvinkovém prostoru čeřiká koňadra a ve choulí koroptev a králík. Teď se však začalo šírat ponurejším a příhodnějším dnem. Do něhož se probouzí jiný druh tvorů aby tu vyjevil zámysly přírody. Pozdě večer jsem slýchal vzdálené dunění vagónů, jak přijížděly mosty. Zvuk, který se v noci nese dál než téměř kterýkoliv jiný zvuk. Štěkot psů a někdy zase ono bučení nějaké usoužené krávy na odlehlém dvoře před stodolou. Někdy se celý břeh rozezvučil s křehotem volských žab, těch nezdolných duchů, dávných ochlastů a obžerů, stále nepolepšitelných, zkoušejících vyspívat ve svém podsvětním jezeře jakýsi kánon. Ať mi to srovnání voldenské nymfy prominou, ale i když tu skoro žádné rákosí není, žab je tu plno. Duchů, kteří by si rádi zachovali rozverné zvyklosti někdejších hodokvasů, třeba že jejich hlasy značně ochraptěly a jako na posměch veselosti smrtelně zvážněli. A víno ztratilo své aroma a chuť a změnilo se v břečku, která jen nadýmá jejich panděra a místo sladkého opojení v němž by utopili vzpomínky na minulost, jim připraví jen přehlcení, zvodnatění a zbytnění. Nemohu s jistotou tvrdit, že jsem kdy ze své mítiny zaslechl kokrhat kohouta. A napadlo mě, že by už jen kvůli tomu zpěvu stálo za to chovat si takového kokrháče jako zpěvného ptáka. Tóny, které vyluzuje tento kdysi divoký indický bažant, jsou nepochybně ze všech ptačích zpěvů ty nejzajímavější. A kdybychom tyto ptáky dokázali vysadit do volné přírody, aniž bychom je zdomestikovali, jejich kikirikání by se brzy nejvíc proslavilo v našich lesích a daleko by předčilo husí kejhání i soví houkání. A představte si potom, jak by k dákání slepic vyplňovalo přestávky, kdyby polnice jejich pánů odpočívaly. Není divu, že člověk přiřadil tohoto ptáka mezi svou ochočenou drůbež, a to nemluvím o vejcích a pečených stehinkách. Procházet se takhle za zimního rána lesem, který oplývá těmito ptáky, tedy jejich rodným lesem, a slyšet divoké kohoutky kokrhat na stromech tak jasně a zvučně, až se země namíle kolem otřásá a slabší hlasy ostatních ptáků zanikají, jen si to představte. To by přece národy vyburcovalo. Kdo by časně nevstával? A nevstával časněji a časněji každý následující den svého života, až by se z něho stal nevýslovně zdravý, zámožný a moudrý jedinec. Zpěv tohoto cizokrajného kura slaví básníci všech zemí spolu se zpěvy svých místních pěvců. Všechna zemská podnebí svědčí tomu skvostnému chocholáči. Je dokonce všude víc doma, než ti domorodí. Stále kypí zdravím, plíce má jako zvon, jeho bujarost nikdy neochabuje. I mořeplavce na Atlantiku a Pacifiku budí jeho hlas. Avšak mne jeho pronikavý křik nikdy nevytrhl z dřímoty. Nechoval jsem si ani psa, či kočku, ani krávu, či vepříka, ani slepice, takže byste u mne domácí zvuky podle všeho postrádali ani zvuk máselnice, kolovratu, ba ani bublání kotlíku či syčení samovaru, ani povykování dětí by vás u mne nepotěšilo. Člověk starosvětského založení by tu přišel o rozum, anebo by se tu ještě dřív k smrti unudil. Ani krysy jsem neměl ve zdi, protože zřejmě pošli hladem, anebo spíš jsem nic nelákalo. Jen veverky tu byly na střeše nebo pod podlahou, lelek na slemeni, sojka skřehotající pod oknem, zajíc nebo lesní svišť pod domem, sova pálená nebo ušatá za ním, hejno divokých husí nebo chechtavá potápka na rybníce a liška, která v noci skolí. A ani skřivan nebo žluva, ti to mírní ptáci našich sadů a hájů, nikdy nezavítali na mou mítinu. Kohouči nekokrhají, slepice nekdákají na dvořem. Kde pak dvůr? Jen neohrazená příroda sahající až k samému Prahu. Mladý les vyrůstá pod vašimi okny, a divoké škumpy a ostružinový porost se dere do vašeho sklepa. Nezdolné smolné borovice se z nedostatku prostoru skřípavě otírají o šindele a jejich kořeny zalezají hluboko podstavení. Místo špehírky nebo okenice stržené vychřicí, Slouží za otop přeražená nebo kořenů vyvrácená sosna hned za domem. Místo neexistující cestičky k přední brance na průčelním dvorku, cestička zavátá za sněhové kalamity. Vlastně ani ta branka, ani ten dvorek. A vůbec žádná cestička do civilizovaného světa. skončila třetí část z šestidílné četby na pokračování Volden a neb život v lesích. Pořad připravila Eva Slámová, překlad a režie Josef Červinka, technická spolupráce mistr zvuku Karel Nedorost, účinkoval Ladislav Mrkvička.